Takže dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, já jsem Saukro a dneska se pokusíme Half-Life předělat do Unity. Nejenom mapu, ale celý Half-Life. Proto to bude určitě na více dílů, takže vemte popcorn a užijte si tohle video. Poprvé chtěl jsem vydat video ohledně Smooth Alive, ale možná ještě počkám, než tam toho více udělám, aby bylo o ničem to video, takže se asi ještě týden tak nějak počkáte. Jinak děkuju moc všem, kteří se na hře taky podíleli. Ale teď k dnešnímu tématu. Jako první jsem vyzkoušel FPS kontrolera a poté už jsem vyměřoval tak nějak, jak to má být velký podle Half-Life Source. Bohužel Half-Life klasicky jsem neměl nainstalovaný. Dále jsem už tam přidával tak nějak zdi a bránu velkou. Bylo to docela těžký, občas jsem to musel ještě zmenšit a zjistil jsem, že jsem to měl hodně větší, než jak to má být. Ale jinak, tak nějak se mi to povedlo udělat. Poté jsem se snažil různými způsoby nějak najít textury, což byla asi ta nejtěžší část, kterou jsem dělal. Po vyhledávání na Google, stahování nějakých souborů, které pak ani nešly, musel bych na to mít speciální aplikace, aby mi to otevřelo, jsem konečně našel složku, kde byly snad skoro všechny textury. A to skoro byl ten problém, protože tam prostě nějaký chyběly. Jo, a ještě byly blbě pojmenovaný, takže to hledání byl taky problém. Mohl jsem je prostě vzít ze souboru hry, ale to se mi prostě nechtělo. Takže jsem tam tak nějak naházal textury, bohužel pár věcí tam nějak nešlo, nenaučil jsem se ještě pořádně materiály v Unity a texturování v Unity, takže to bylo dost náročné. Podlahu jsem taky musel vyřešit tak trochu jinak, nebyl to úplně dokonalý způsob, ale šlo to, tak jsem to dělal. Poté jsem dodělával detaily a jednu texturu jsem musel vystřihnout rovnou ze hry. Sehnal jsem pár zvuků do hry, jako je chození. Ale ten začátek otevírání dveří jsem musel nahrát sám ze hry. Občas mi vždycky do toho někdo mluvil. Pak jsem musel to naanimovat do toho, aby to sedělo se zvukem. Povedlo se mi tak nějak to dát na správný místo, že to do sebe sedělo občas. Teda až na kolo, to se mi nějak divně točilo, co jsem pak vyřešil. Nakonec po dokončení animace i ke dveřím, to bylo hotový, bylo to docela dobrý. A potom hned jsem se vrhl na tu místnost hned zatím. Udělal jsem tam stěny a další věci, udělal jsem tu desku prostě. Osvětlil jsem to tam tak nějak, přidal jsem tam světla. Pak jsem tam dělal podlahu a viděl jsem, že to asi nepůjde s tím stylem jako minule. A zjistil jsem, že ta textura jde roztáhnout, takže docela pozdě jsem to zjistil. A už jsem se tak nějak na to vykašlal. Do příště, nevím kdy to bude, možná za měsíc. Uvidím, chtěl bych to možná, až dodělám s muselem, bych to chtěl dál dělat. A do příště bych chtěl trochu předělat ty textury, nelíbí se mi extra. Pochybuju, že to někdy dokončím fakt celý Half-Life, ale chci to aspoň zkusit. Ještě udělám ten stůl, chtěl bych vymodelovat ty postavy, ale to v příštím videu. Sorry, že to bylo takový kratší. Můžeš mě sledovat na Instagramu, zajdi na Discord a samozřejmě budu rád za názor tohohle videa, co bych měl změnit a takový, protože chci se zlepšovat ve videích. Že napiš do komentářů, co zlepšit dal, budu hodně za to rád. A teda zatím, čau.